Tak jako, víš, jak to vypadá? To bylo, vole. Udělal, že jsem to neviděl, ty vole. Na tu 30 by se dalo zpomalit i normálně. Kamera to trochu zkresluje. To vole. Asi to budu muset naladit troubit, ty vole, mi přišlo, že už to docela umějí. Asi ze 3 vjezdů, ty vole, 2krát nedostanu přenést. Hej, já jedu 90! Ne, neplaš. Ne? Ne! Ježíši Kriste! Ticho. Ty vole! Fuj! Vole, debíle, vole. Prosím, mozek ti už nefunguje a už motor. Do pravého si mohol skočiť. Jebo jednotný. Tak už som očami brzdila. Co chceš? Jako buď tu italskou, nebo tu sushi bych se dala. No, sushi jsem dlouho neměla, tyjo. Running na tom jsem v životě nebyla, bych klidně dala running sushi. Neměla by mi to problém vůbec. Dal na tebe like. Jo, Ok, kouká viděl na jsem. tebe, kouká. Jo, on na mě volal. Aha. Dík hodnej, volal na mě. To si děláš prdel. Viděl jsem to správně. Ano. Tak to ne, vole. Ne, ani omylem, ty vole. Tak jako, víš, jak to vypadá? Otevřej se dveře, vypadlo to z toho, ty vole. Fanoušek v jednom záběru uklidí ze silnici kostku a v druhém záběru vylítne na nějaký Korejce, který tam dělají bordel. To je frajer a zaslouží si respekt, že mu není všechno lhostejné. Jinak ještě k těm Korejcům, zvláštní, že jedna to na začátku vyhazovala normálně do koše. Nicméně když tam fanoušek přilítnul, tak prý vypadalo, že moc dobře věděli, o co jde. No a když se fanoušek vracel zpět, tak se na něj řidič Superbu usmíval a pokyvoval hlavou. Ty vole! Ty fuck. Ten co robí?
Najlepší sú takí, čo nedávajú pozor, ja iba trubiť môžem a oni. Co bude kurva? Táhně doprava, ty jsi Krávo, já jsem neviděl, já jsem si myslel, že to šlápne. No já taky, jo. Ale to asi bych neubrzdil, jako to prostě neubrzdil. Jediná cesta byla asi driftit, no. Tak si děláte prd... ty vole. To byla ženská, ty vole. Vodafone now linked to Vodafone CZ. That's Vodafone. Would you like to reply? Fanoušek si všimnul až doma z záznamu, že málem sestřelil kluka na koloběžce. Tak tohle je dobrý. Policajti si prostě úplně v pohodě najedou do protisměru a ten zastaví. Navíc v hustém provozu a dešti, kdy brzdná dráha je daleko delší. Popravdě se divím, že to do nich tímhle stylem ještě nikdo nenapral, protože zvědá i fanoušek měl co dělat a vůbec nechápal, co se děje. Ještě teda, když od toho manévru na sekundu odskočím, tak mi chcete říct, že tohle je vážně rychlejší cesta, než kdyby jeli normálně jako souvislá kolona? No nevím, ale je to k zamyšlení. Co si o tom myslíte vy? Napište mi váš názor do komentářů, případně se mrkněte na tohle video, kde jeden agresor v Plzni vybrzdil fanouška až do zastavení a vylítnul na něj.